Ale no, dávajte do Poliakov, lebo už ide prenos. Priamy. Ještě jednou Bípo. No minule tam nadávali, že poďme na tých jebaných Poliakov, či čo to? Ježiš, ja mám prenos pustený. Nemôžem ti hovoriť také veci. Ale no, dávajte do Poliakov. Já rozumím. 15 máme. 13, 12. 9. Jedem. Předu zpátky ní krok. Dobre, zase pri kolenicách. Vnitřkem nebo vnějškem myslíte? Ako? Jezdíte vnitřkem nebo vnějškem? Po šestkový laně jakoby. No, tade. Bez zastávky. Jo, dobrý. Všichni po šestkový? Úplne všetci. Žiadne vymýšľance. Len potom si dajte pozor, aby tam niekto moc nešiel dopredu, ale fakt iba nespomalujte tým, že by ste spomalili, ale iba trošku zatočte doľava doprava, to vás spomalí. A hned k ním, jo? Jasné. To je... Dobre. A poďme na to. A modlíme sa, že sú tu. Já jsou na D1, pane. Poďte až dole. Až dole, dole. Teraz doľava všetci. Cez kopec za ním, oni tam niekde budú. Tam sú. Vidíte ich? Dobre, takže sa môžeme rozdeliť trošku a nepôjdeme už rašom. Začneme strieľať. Normálne takto pekne. Krom veľká, vidíme. Alebo na čo môžete? A nic. Neváha. Rozdielte sa viacej chalani, rozťahnite sa. Aby vás ten hajzel nenasvedcoval. Keď je? To typa. 64 záda. Nevidím to. Mě jde na kap. A všade sú hajzlici. Bacha, ta jedna jede kap, jo. Chalani, jeden sa musí vrátiť. Kde fokusli ty svině? Illegal na Mike. Dvakrát pás. A jeden soustřel, no. To těžce zakempili ty vole. Šmejdi. Ale do pr... Takto sme to hrali včera. Byli to kurvy zakempili, že jo? Tam možná, jak my jsou také zakempili, jak se vrátit. Ne, no, ono je to těžký, ale je lepší do nich chtět, no. Protože ty, než se k ním přiblížíš, těm zakempencům, tak oni tě nastřílej, že jo? Jasně, no. Problém, že ty tím výjížděním jakoby do nich střílet nemůžeš a oni stojí, že jo? No.